Ech. Já mám si krátký unban formuláře, máli ho stejně nestříháme. Já mám tu stránku AI, tato je teda trend, každý o něj robí videa, proto je preťažená ta stránka, takže tak, aha. Tak uvidíme, jestli to bude fungovat, dol e mini jo jo, to mi něco říká. No takže tady to bude asi taky trvat, no. Ogy a šváby, to mi tak něco říká. Jo, to za mě nedávali zrovna. To dávali až pozdějc. A... Takže kouknem na ty formuláře. Já jinak to nebudu stíhat. Jak se to dělá? Jsou zase zapomněl. Musíme to prostě zase založit ten trend. Jo, zase založit. Hostuje lukavery. Proč tam mám furtě hostu Lucaveryho? To je nějaký... Domrdaný. Tady, žádosti o blokování 362 lidí. 362 diváků, kteří by mě určitě sledovali právě teď, kdyby měli unban. Stají kurvím business svojí leností zase. Tak, kdo chce vidět Slas of Star, tak přijďte na Twitch Salmon Z. Zablokováno tenhle leden. to spamoval můj starší brácha. Okay. Dáme mu to ledem 2024. Veni Měj Měli že tam je bomba. XD, PD měli nahlášenou bombu, tak jeli na kol. Twitch TV Clash of the Stars 1. Aha, tohle je taky starší brácha, jo? to je jeho hlavní účet, co? On nám se za ten dokaz misklik, chtěl jsem poslat nic jeho než odkaz. Ha. To je... Tomu docela věřím. Tomu docela věřím, čoveče. Je to možný? Ale to je asi k RPčku, tak to tam byl? On se bavil o RPčku a pak hnedka mrdnul prostě stream. Je to uvěřit, já uvěřím no, tak tomu dám jenom rok. Ale Protože je upřímnej. Já, já to RPčku a nebo... nebudu. Doplatek do suba streamer do senteknou. Doplatek do suba, jo jasně. Počkej co? To už mi to krouhli, nebo co to jako znamená? To už mi jako krouhli můj podíl, už nemám 70, 30, nebo co, co ti myslíš? Píš, páčí se mi, jako často píše do chatu. No, jako byl tady podle mě klasický divák, prostě vždycky se na pár dní zdrží a pak na pár let zase je někde jinde. Pryč bán. Dobře, dá, a zrušíme mu to, budeme hodní. Včera, by the way se mluv, kdo chce vidět, jo to už máme pořešený. ukazoval si triceps, ty idioté! Tohle ti přijde jako zjímavý, dostrapný, ty zmrde bože odpad. Ok, tohle je starý archivní bán. Bude zdal 10 teček. Aha, ok. Takový to, když stáváš do práce a hrada ještě streamuje XD, takže hrada, jo. Ok, nice. Zrušit bán. Je to dlouho, je to dlouho. mohl napsat něco víc než několik teček, ale chápu. Dobře, reklama zase pro někoho jiného. Aha, na samo sebe. No, tak to je úplně jiný moment. Ty vole, prostě Borec doslova přišel do mýho chatu a hodil si tam odkaz na svůj vlastní kanál. Jsem král Bobru na Daisy Rohlík. Uh -huh. Takže leden 2024. Uh, to je Br Borec Le Mao a první polovina n -wordu. Já nevím, napsal jsem... Počkej, hudba by to chtělo. Napsal jsem Polovina n-wordu, je mi dost líto, že jsem za to dostal ban, ale i to docela chápu, je mi jedno, jestli dostanu unban, ale jsme se to zkusil, děkuji za čas. Počkej. Je ti snad líto, že jsi to napsal, ne? Ne, jako že ti je líto, že jsi dostal ban. Kamo, co to je ty vole za žádost? The fuck? Je mu to jedno. Tak jako nenapsal to, jako napsal polovinu, no. Tak by měl dostat půl roku místo roku, že? Standardní ta. Herdin je krásný chlapec, dobře. Víc napsat nemusel. Čau, more, en bomba, co hraje, díky, jsou záznamná na Twichy, nice, subba. <laughs> Dostal timeout. Ban, to je ten server, kde hraje Artix i More. Díky More, nezájem, P se našel jedno romský slovíčko a hnedka se cítí jak frajer. Pičo, jak, jak, si zařídím perm... A. jak Tak jsi to zařídil, ty vole, pardon. No tak jako pardon, ale... Na konci příštího roku se uvidíme až, jo? Ty vole. Aha, ty vado, Omega luta, uh, I can't breathe. Tohle vypadá jako člověk, který tady v chatu chybí. Ten... Aha. OK. Jasně, chápu. Zdravím, já bych se mluvil za ten enword, ani si nepamatuju, v jaké souvislosti jsem to napsal. Zkrátce byla to píča, tak chtěl bych požádat Unban, děkuji. Jo, chápu. Já prostě enword v žádný jakýkoliv formě, ty vole, jakýkoliv obcházení, prostě nepište to, neříkejte to, nedělejte to. Ať máte přesvědčení jak, jakýkoliv. Za deset let, až tady budou všichni občané progresionisti, levicoví, tak se vám ta minulost vrátí a dá vám to podržce. Justin Trudeau byl taky člověk, který prostě chtěl jenom dělat čerta, nebo já už ani nevím ty vole za co se to převlíkal, se za Arabát a teďka se mu to vrací, že jako dítě dělal blackface. Když v té době to bylo úplně jako, že se nad tím nikdo nepozastavil. Tak. Co, meleš ty kokot, levice nikdy nebude, omega Mhm, uh mhm, -huh, uh -huh, jasně. Jasně, K koupium. Určitě to tady časem nebude jako v Americe, teďka. Koupium. Ale tak jako je to možný no, možná tady je to prostě tím, že tady je jiný klima. Geopolitický. Za co dostal Elipson ban? Za to, že pokoušel. On dostane unban určitě. Já už má unban. Ty si dej koupím, levice je pro nemakačenka. Mhm, ty jsi hodně nestranej. Takže na serveru třetí světová Sabrina CK gangy si dávají CK, staví střel PD při unosu šéfa Vago, splní CP, speedy, a tak dále. Do prdele. Že bych se tam přišel podívat. Já stejně musím vzdat svoje doklady. Ok, dáme Moonban. Ježíš. Ty vole, můžete Samý slovo na A pardon, mluvám se, byl jsem nerozumný a rasistický, teď naše černé přátelé mám rád, jsem úplně někdo jiný. Ty vole, uběhl roka půl a já jsem se kompletně, kompletně změnil, fajn. Ty jsi skurvený kokot. A z nějakého důvodu se udal permu znova. Ah. Ha. Ah. Na své narozeniny jsem hudal znova. Zapravdu nemusíš dávat bany. Aha. <laughs> Jak může být někdo solty po roce a půl, co se to stalo, ty vole? What the fuck? Počkej. Twitch following. Damasa 24. Aha. OK, OK. Aha. Aha, OK, dobře, no. Já myslím, že pán má určitě problém s toxickou maskulinitou. Občas ty koule prostě má na nafouklý až moc, no, a tady asi ještě nebyl jako release nutej. Tak si to musel vybít na mě. Tak jo. Hm. Já mu to dám, já mu to udělám tak, jo, já už vím! Jasně, já jsem mu ten bandal znova, protože on... Tak je pičus úplnej, ty vole. On si dal debilní žá žádost do Unban. Tak já mu to zamítnu. Já mu to zamítnu. Já jsem mu dal druhou šanci to napsat jako, jako normální člověk. A on to napsal znova. No tak čus tak prostě. Čus. Když nejsi schopný napsat normální žádost ani po tom, co jsi dostal druhou šanci, tak si skutečně ztracený případ a další už ti nedám. Doufám, že tohle bude skutečně moment, kdy se nad sebou zamyslíš přeji příjemné pohonění u koreny kop. Tak. <těk> Bagrid5, kolik máš centimetrů? Uh -huh. Ahoj od ksnapyho. Však to není nic špatného vtf, to je normální slovo, já neřekl to špatné enver, aha. To je úplně jedno ty vole, jak jsi to napsal. Prostě myslel jsi to, myslel s to tak. A v tom je ten problém. Ahoj Herďo, velice mě mrzí, že jsem byl zabanovaný, byl bych rád o odpuštění, mám tě rád, chci být součástí tvého chatu. To je hezký. To je hezký, to se mi líbí. To napsal moc hezky. Tak já si ho proskoumám. Asi o to, jako tohle je speciální případ. Obvykle za -word bývá prostě univerzálně rok, ale tady člověk mě docela zaujal. Tady se koukneme, koho followuje, co píše u mých kamarádů a jestli by měl dostat další šanci. OK, je to evidentně RP divák. I když to trvalo jenom chvíli, sleduje Artik Simonku a Van Reduga akorát. Uh... Muchis Muchy official band? What moucho? Zamítnout, nech mu ji, proč? On si jenom myslel, že se ho to netýká, když napíše jméno země. Počkej. Chat. Check cloud. Chat check cloud. Do prdele. OK, takže heading chat pop out. Agraelus. Zhrá Michael Everidge, tak to je dobrý content Michael Everidge. User 5. Ty zprávy. Kolik máš subů? OK. Zajímavé. Tak snapy CZ. Not using chattery, resident sleeper, No, no, jsem boomer. Jedna zpráva u Snapyho. Nuda, mějte se. Počkej, <laughs> Ahoj od Snapyho. A u Snapyho jediná zpráva a nuda mějte se. <laughs> OK. Tak to je, to je jak Snappyho štamgasta přímo no, to je jak Snappyho velvyslanec. OK, tak zkusíme ještě Čeklauda. Třináct zpráv u Čeklauda. Aha. Opat. Necháš se pochcat, Claude. Opat L. Opat L. Pozdrav. Pičo. Malý penis. Claude má raká rakovina. Claude je piča. Aha. No, Bagride. To zposral, no. Sedím, že Claude ti dal 10 minut, ty vole. Bych se divil, kdyby ti dal jen 10 dní. To je trošičku extrém, no. Návrat opata ti zřejmě neprospěl. Takže se uvidíme za rok. Ty vej, proč mi to připomnělo opata zase, jo? To je, to je úplně celý opat, no se přes prsty já... ne, prosím ty vole, já jsem to nechtěl, já jsem smutný, prosím vás, nechte mě, já jsem nechtěl dostat bán, já jsem takovej chudáček, já to myslím dobře se všem, já všechny miluju. A pak prostě v tom League of Legends chatu, když ho někdo nevidí a nestreamuje, ty n tam lítají ty vole, ale teď už je deformovaný, samozřejmě. Teď už je to trošičku jiný případ. Je jsem se vůbec na ranka jako nedělal poslední dobou, ale poslal mi dobrý tip na popcorn. Tak, uh... Jo, tohle bude leden 2023. Ok, poslední případ. Hedin si tlustý tučný kokotko. Ban za pravdu. Už jsem se změnil. Ok, Fredsiku jako Unban ti dám, ale koukneme se jenom, jak se změnil teda. Pět zpráv u Klauda, do Activity check, gay, hh. Můj bratr je gay, co mám dělat, prosím pomoc. Ty, kámo, jak co mám dělat, ty vole? Halo? To je hrozný, ty vado, fakt to píše, jak kdyby to byl nějaký problém v roce 2020 ještě. Prosím pomoc, ty vole. Normálně prostě... Přivázej ho na kříž, poli ho svět celou vodou a modli se k Bohu asi, bo já nevím, co ti mám říct. Jesus. Jsi zkušený streamer, tak mi to vysvětlíš, jak je možné, že když restartuje na stream automaty, tak mu to automaticky skočí na 4K plus výstří, to má dole pod stream to počítal podle nádnosti a to ukazuje jen 2K, jak to funguje, nevíš? Netuším. Um, zajímají mě ostatní chaty. Prosím, mohl bys udělat rychle kuk na Facebook, je to pracovní. Hej, nugete. Ahoj, hele, říkal jsi, že máš 10 lísků na production, se já v týdnu dostal složku od Míše a je tam to nepatrně víc, můžu to dodat do shopu? Aha. V té složce je toho víc, co s tím? Počkej, Nugget, já, ne, já, já nevím... Zeptej se Míši, jo? Já ne, netuším. Já fakt netuším. Okej, Vojtěcha nic nepíše. Počkej, tak... Tak to zjistíme podle Twitch followingu, koho teďka follow, followuje. To piče. Tak, Frecik 1, ta stránka změnila. Aha. OK, opat, snapy, checkout, herdin. Začal sledovat fríze je z něj jiný člověk. OK, dobře, dáme unban. Tady to máš. Dobrý, a to bude pro